Prosíme pozor. U prvního nástupiště bude projíždět vlak. Žádáme cestující, aby ustoupili od okraje nástupiště a dbali své osobní bezpečnosti.
Dále pokračujte ve směru Pardubice na Vítkovice.
dále pokračuje ve směru Bohumín, bude na konec příjezdu asi 10 minut opožděný. Upozorňujeme přesně, že ohlášená doba spoždění se může změnit. Příčinou spoždění je obrat soupravy od spožděného vlaku. Train delay announcement. Train LV number 1255 on Rail Express Company from Praha Lucky Nápoles. Scheduled departure at 1:32 p.m. going on to Bohumín is about 10 minutes late on arrival. Please note that the announced delay may change. Ladies and gentlemen, we apologize for any inconvenience caused by delay train. Dále pokračuje ve směru Olomouc hlavní nádraží.
vlak LE číslo 1255 společnosti Leo Express ze směru Praha Hlavní nádraží, který dále pokračuje ve směru Bohumín Kříž, na třetí kolej. Vážení cestující, osobní vlak číslo 50 09
společnosti České dráhy ve směru Kolín, který dále pokračuje ve směru Česká Třebová, přijíždí k prvnímu nástupišti na první kolej.